hráčem utkání byl vyhlášen Lukáš Kalvach. Já vám tady předávám cenu a gratuluju. My jsme spolu dělali nedávno rozhovor po podobně krásném gólu v Teplicích, tak řadíte tady tu branku, víš, právě kvůli tomu vedřenému vítězství, nebo? No, tak ten gól v Teplicích byl asi hezčí, ale určitě i ten byl důležitější, protože byl vyrovnávací, to bylo důležité, že jsme vyrovnali před poločasem a pak druhou půlku jsme zase prohrávali, ale naštěstí jsme to zvládli. Myslím si, že jsme byli celý zápas lepší a zaslouženě vyhráli. I přesto to byl velký boj. Čím to je, že právě s Jabloncem, a stálo vás to hodně sil? Tak Jablonec je kvalitní tým, předvádí dobré výkony a my jsme to věděli a chtěli jsme se na to připravit a jak říkám, jsem rád, že jsme to zvládli. Vy jste si tím dneškem upevnili pozici na druhém místě, bude se vám teď hrát lépe, lehčeji? Odskočili jsme o 4 body, takže určitě do těch dalších zápasů je to pro nás nějaká výhoda, protože teďka jdeme ven a pak máme doma Spartu, což jsou taky důležitý zápasy, takže věřím, že to zvládneme a zase odskočíme.